Kapitola, sčítání 8, plus, odčítání 12 minus, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu a vypracujeme podle zadání. Pavla Novotná napsala 8 věd. Pavla Janů napsala o šest vět více. Kolik vět napsala Pavla Janů? Takže otázku máme, jdeme zjišťovat údaje. Pavla Novotná. Pavla Novotná napsala osm vět. Osm. A máme graficky znázornit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, a my už umíme i s pravítkem. Vezmeme si pravítko a přímou čáru. Naznačíme přímou čáru, naznačíme 8, věc jako 8 políček, výborně. Jedeme dál. Tak, Pavla Janů. Pavla Janů napsala ne šest, ale o šest více. O šest více. Čili když více budeme přidávat. Čili abych mohl mít více, musím mít stejně, čili těch osm. A přidám o jednu více, o dvě více, o tři více, o čtyři více opět více o šest více. Takže si zase vemu pravítko a pěkně obtáhnu. Tá, podle pravítka to vypadá hezky. Výborně. Tak. Ale kolik to je? Kolik to je? Takže kolik vět napsala Pavla Janů. Osm, to by bylo stejně jako Pavla Novotná. Více znamená přičítat, o šest více přičítat 6. Tady to vidíme. Na grafickém znázornění 8 plus 6 rovná se plus tyhle 2 rovná se 10. Tady se mi plete pravítko. Šup pryč s tím. A ještě 4 k tomu. Šestku jsme rozdělili na 2 a 4 rovná se správně 14. A zapíšeme odpověď. Ještě jednou musíme do otázky: Kolik věd napsala Pavla Janů? Odpovídáme: Pavla Janů napsala 14 věd. Tak, věta. Na začátku velké písmeno. Pa. V. La. Ono to bylo jméno. Janů. To je příjmení. To také musí být s velkým písmenem. J. A. N, U, dlouhé a s kroužkem. Pavla Janu napsala na Sa. La napsala. Nízká písmena K první pomocné lince, vysoká písmena K druhé pomocné lince. Ale co napsala? 14 číslo k druhé pomocné lince. 14. Čeho? Vět. Pozor. V. E s háčkem. T. Vět. A na konci věty tečka. Slovní úloha za námi. Teď se do toho dejte vy.